V tomto videu vám chci ukázat, jak si namícháte mléčnou barvu. Mléčné barvy se prodávají v prášku, míchají se s vodou, ředí se v poměru 1:1, abyste měli 100% krytí. Pokud chcete, můžete dát víc vody a tím pádem ta barva zprůhlední, ale nezesvětlá, protože přírodní pigmenty se ve vodě nerozpouští. Takže ta barva zprůhlední, budete víc vidět tu strukturu toho dřeva a dřevo si jenom natónujete. Takže k namíchání budeme potřebovat nějakou nádobu, kde si tu barvu smícháme. Barvu, já ji mám teď ještě tady v prášku, a ideálně vlažnou vodu, může být studená, ale v té vlažné vodě se vám ta barva lépe rozpustí. A něco na míchání a odměrku, s kterou si změříme stejný poměr barvy a vody. Takže dáme si půl odměrky barvy. Půl odměrky vody a vodu přilévejte postupně. Raději dejte nejdřív míň vody, ještě trochu vody jsem si tam nechala. Je lepší tu vodu přilévat postupně, abyste si tam ty vody nedali moc a zjistíte podle konzistence ty barvy, jestli ještě vodu potřebujete přilejt nebo ne. Barvu si důkladně rozmícháte, aby se vám spojil ten prášek s tou vodou. To máme ještě hodně hustý, takže můžu dolejt vodu. Toho míchání, pokud máte větší množství, můžete použít nějaký mixér, případně nějaký šlehač. Já používám někdy i čínský hůlky. Tak, barva se nám spojila. Barva se spojila s vodou, ale i tak je dobrý to ještě rozmíchat, abyste tam neměli hrudky. Ty hrudky jsou vlastně hrudky toho kaseinu. Ten kasein společně s tím vápnem, který tam je, a s tou vodou se postupně rozpustí. To vápno, ten kasein pěkně rozpustí, ale je dobrý tu barvu pořádně smíchat. A když ji máte takhle namíchanou, je to asi takováhle konzistence, a necháme tu barvu, je dobrý tu barvu nechat tak 5-10 minut odpočinout. Ona trošku nabyde a zhoustne a je to něco jako palačinkový těsto, které když namícháte a počkáte, tak vám po čase zhoustne. Tak tohle je to samé, abychom tu barvu měli jako konzistence smetany. Když budete míchat barvu, namíchejte si jenom tolik barvy, kolik budete potřebovat, raději míň, protože ta barva, když vám zbyde, musíte ji uložit do lednice. Maximálně na 4-5 dnů do dobře uzavřené nádoby a v lednici vám prostě chvilku vydrží, pak je potřeba ji dobře rozmíchat. I když ji teď necháme odstát, tak ty pevné složky jako kdyby padají na dno, takže je dobrý předtím, než natírám, nebo i když natíráte nějakou velkou skříň nebo něco velkého, tak je dobrý si tu barvu průběžně promíchávat, aby vám ty pigmenty nesadly na dno a vlastně nemalovali jste jenom s tou obarvenou vodou a pak vám budou ležet ty pigmenty vlastně na tom dně. Takže je dobrý tu barvu i počas toho malování promíchávat. Barva už nám lehce zhoustla. Je to mléčná barva, je to kasein, je to mléko, takže by se vám ta barva zkazila, pokud byste ji měli jen tak venku a nechali ji několik dní. Barvu mám namíchanou a v dalším videu uvidíte, jak se s barvou natírá.